Vojn Andy se hlásí do služby. Haha, vítejte v dalším let's play. Tentokrát se pomstíme zlým pavoukům, který nám minule znepříjemnili hraní. Úplně nepředstavitelně. A já za to chci dobít úplně obrovsky prostě do malých kousíčků jenom. Jsem zase překlik, bože. Takže teď už se fakt pomstíme. Jdeme je normálně spálit. A je zapálím normálně zaživa. No má je schoří. Uvidíte ještě, jo. Takhle, flintenci a jdeme doma do nich a to zapálím celý to dřevo tam pod nima. To bude takovej teror, ty budou řvát, to ještě uslyšíte něco, jo? Tak pojď, kde jsi, ty prase pavoučí? Počkej, to ne, abych šel zase nějak blbě, abych někam zase spadnul, to nechci. A řekni mi, kde jsou, počkej, tady, oni jsou tamhle. Takže jsou tam někde. A musí to být, že jinde nejsou asi, takže... Tak počkej. Kde se to hnili minule? No kde se to hnili minule? To se přiznej, ne? Támhle. Ano, to je ono. Tak pojď. To se mi líbí, to je hustý úplně. Tak pojďte. Pomsta je vždycky sladká. Tady budu mít nějaký spawn, ne? A já prostě do toho spadnu a ještě schořím s nima. Ah! No, jsem to říkal. No už jde hajzl. Tak pojď. Vypadni. Vypadni do plamenů, šuline. Schořel nebo jako co? Tak, požete. Proč si dal takový zvuky úplně nechutný? Po takový... Ah! Bože, cípni! Dobrý. O, oh, zabil jsem ho. No. No to je jako, že jsme si pomohli trošku jakože malinko, jo, ale pořád nic zásadního. Oh. A, ah, to se nám je podařilo oběhnout. Tak kde jsi? To zazdím tady malinko. A teď to podděláme tady dole. Ještě něco uvidíte, pavoučci, hele, jo. Počkej, šulin. Bude to peklo. No tak ale, už se zadělej nějak, vodo. A tady máme pavouka, máme tady spolu bydlící, jo, koukej. Co je? Co tady uhaslo? Už jako chcíplo? Celý? Už jsem uhasil ty pekelné plameny. Jsem ale právě, že nechtěl. Tak už se vypni, vodo. Vypni se už. Já tě nechci. Ondřej, prosím, já tě nechci. Ondřej, prosím, táhni! Ondřej, prosím! Ne, nebudeš, prostě roztlač mě. Uhni, ježiš. Ty. Nahoře je strejda zombie, jak to tak vypadá, nebo jak to tak slyším spíš. A myslím, že... A ah, on je za náma dokonce. To se pojď pochlapit, šulina. No pojď. Chválně. Kdo z koho? No já samozřejmě, jako vždycky. Zůstaň tam, já tě spálím, jestli se pohneš. Ní se nehní. Jahaha. Jahaha. To je prase, neviděl z oheň nikdy. A počkej, jak to, že to nehoří ty? Ty kobweby. Mělo by to hořet nějak. Ty jsou torče, ty. Vá, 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 vá. Tak, a doufám, že nechcípnu na ten mor, nebo co mi to nakazilo. Dobrý. Že
Já jsem si tady udělal XP farmu, hele, šulinskou, na pavoučky. Nevím, nevím. Jenže já jsem nechal sekerku doma, to je napitá. To budu se rozmlátit tímhle, no, ale... Teď bude se hafa pavoučku, ok. No jo! No jo, naši starý známí. Tak dělej už, já chci ten do pryč a... Dobrý už, tak už se vyléčím ještě trošku. Ah! Ty vole, já jsem se lag, oni jsou nade mnou. Tak to je napitel, ale... Ne, nechcípni hlavně na to. Dobrý, a teď se musím doléčit, teď počkáme chvilinku. To jsou prasatá, to spálím celý normálně. Mu tam udělám vohýnek pod zadkem jenom, počkej moment, počkej, potřebuji se dohýlovat nejdřív. By to chtělo trošku, jo, no trošku ne, spíš pár koblů na to zastavit tady tu dementní vodu. Tak už na to štve pěkně dlouho, tak už neštve, dobrý. Voda už doštvala. Zapálím tady pod zadkem. Schoř! Ne, ne. Ty jo, maza ještě hoří. Hihihi. Hihihi. Nech to na vodě schoří tady ten. Kolik vás tady je? Všem tady je, ty. No. Tak to bylo pěkný teda. Tady prosakuje voda. To je určitě super znamení, že tady prosakuje voda. Takže my si tady hezky uhlídáme ty port, nebo teda spavnere šulinské. Ale to asi spíš udělám až později, ale tamhle je Česka, tam se vydám, tak počkej. Takový adventure za Čestkou. Jenom abych tady na něco kostlivec, ale máme tu jo, lapis lazuli, chleby a semínka. Abych tady toho nemají, tak to zatím stačí. Vydáme se zpátky, to zaděláme. Tak, dobrý, asi. A jdeme zpátky teda domů, jo. Takže, ty vole, co to je? Tak pojď. Ty ve, a těch je tady maze zase, ty mě zabijou určitě, no. No jasně, umřu na ten jed, debilní, že jo. Neumřu? Jo, on mě to nezabije. Ale zabil jsem pavouky a docela slušně jsem je popravil, to je hustý. Tak, mazec. Tak jsme se pomstili pavoučku, máme teda, vytvořili jsme z nich i náš super. Cípni. Tak kolik jich tam je tam další, ne? Spawner někde, já se fakt už vydám radši domů, nebo někam blíž. A i pak zase nečuměl, co mě zabilo. Že já chci víc diamantů, já jsem takový hrozně nenažraný ty diamanty, počkej. Co tady to, kam to vede? Ukaž mi cestičku. Za diamantama. Jo, tady jsme byli, aha. Tak super. Tak jdem teda domů zatím. Jdem domů, no. Tak počkej, a to si uděláme tady nějakou už jakože provizorní vchod do toho, aby jsme to nějak... Jakože už realizovali, dobře, aby jsem dal líst vůbec, protože teďka to fakt je takový, jakože postav si sám, jinak nepřežiješ, jo? Takže teď už to bude lepší, lepší. Tak. OK, OK, tak jump, lezem nahoru. Tak a jsme teda zpátky doma v našem úkrytu, nebo co to je. Pevnost, která to měla, teda měla to být původně pevnost, už to je nějaký tady. A šukry pavouci hořeli, dobře, ano. Spát můžeme, takže spíme ještě. Level 5, teda byli jsme 8 nebo 9 dokonce předtím, teď jsme zase nic, takže už je to nějaký prostě zase znova, to musíme nabrat, no.
Ve stavě jsme teda moc nepokročili, ale zabili jsme teda pavouky, pomstili jsme se, takže uvidíme se u dalšího videa. Pokud se vám video líbilo, tak dejte palec nahoru, pokud chcete víc videí, tak přidejte odběr a uvidíme se příště. Čau, loučí se s váma naše výsost alias Rohlost Andy, temní rytíř a spasitel lidstva před zlověstnými pavouky, bu.